Zdravím z ostrova Oahu. My jsme přiletěli včera večer, půjčili jsme si auto, takový menší. Tak přistáli jsme v Honolulu a jeli jsme si pro auto. Takový menší Fiat Punto. Emi, ještě si tam stoupni jako porovnání, prosím. Uděláme srovnání s Emčou. Tak, jdeme se podívat dovnitř, já musím tady po schodě. Je fakt vysoký. Tak. Obrovský auto, to je fakt tank jako. Máme tady i 3 řady sedaček, které se teď pokoušíme položit. No a teďkom právě se nacházíme poblíž pláže. Tady se dneska jede nějaký turnaj v surfování, takže se tam půjdeme podívat. A my jdeme zrovna tady snídat u našeho auta. Takže koupila jsem si kombuču. Ta stála v Targetu $3 něco, 3,20. Máme ještě zbytek proteinové granoly a koupili jsme si tady proteinové jogurty a pak máme banán a nějaký pečivo sladký, takže jdeme snídat takhle tady u domečku a za domečkama už je pláž. Tak, napsali jsme si tady do písku nápis a natáčíme drony. Ukaž, jak to vypadá. Yeah. Tak fotím, jo? Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Jsme tady zrovna zastavili poblíž pláže Haleiwa a scháníme surf, který si můžeme pronajmout. Takže jdeme to tady zkusit, zeptat se na ceny a pak let's go surfing. Máme surfy, dal nám discount, že 25 za jeden. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Už jsme dosurfovali. Když byly ručičky z toho, tak Luďa táhne i můj surf, chudák. Jsi hodnej. Dostali jsme tip od pána v surfařském obchůdku, že tady mají výborné burgery. Takže to jdeme ověřit. Tak už máme objednáno, mají tady takový kombo, že k tomu máte i drink a je v ceně i pivo. A on, že jaké točené pivo chci, tak říkám, ať mi dá to nejlepší. A on, že mi dá teda most popular beer they have. Takže tohle je jejich nejoblíbenější, nejpopulárnější pivo. S tím by vás v Česku vyhodili. Už nám to donesli, tady to je crispy chicken burger, hranolky vypadají skvěle a Luďa má nějaký terry burger. Tak na tohle mám nervy. To je strašný. Slepice prostě všude. To je jediný, co mi vadí na Havaji. Slepice a kohouti. Tak, takhle se to tady jmenuje a my dáváme kolik? 9 z 10? 9 z 10. Přijíždíme údajně do kempu. Co to je? Tak už jsme se tady ubytovali, nebo teda ubytovali, už jsme sem zajeli autem, konečně jsme to našli. Jmenuje se to Maleka Farm. Jsou tady s námi 2 rodinky s dětma, takže vypadá to na poměrně poklidnou noc. A tady je takhle vyznačené území, tak tady budeme kempovat my. Takhle tady vypadají koupelny, celkem jsou tady 4. A je tady dokonce i takováhle sprcha soukromá, ale teče pouze studená voda, ale stejně oproti předchozím kempům je to docela luxus. Spalo se tu krásně. Tady ten kemp dávám 9 z 10. 10 bych dala, kdyby tady tekla teplá voda. Jinak tady je celkově asi 7 míst na to kempování, takže maximálně se tady potká 7 aut najednou. My jsme tady byli ve 4 a je tady klídek, čisto a doporučujeme. Cena byla $59 za 4 osoby.
Tak já už jsem si i ku podivu docela zvykla na to umývat si pleť tady na trávě a vodou z barelu a malovat se v autě, takže dá se na to zvyknout, i když jsem si myslela, že takovýhle typ dovolený není absolutně pro mě. Ale jinak, co se týče pleťovky, tak tady máme samozřejmě šrámka. A líčím se pouze 5 v jednom. Žádný make-up, jenom tohle. Dobrý auto. Mé hřosy už to vzdali. Ty natáčíš? No. Já jsem taky prvně jsem tam koukala. A samozřejmě žádný den nezapomenu na SPF-ko. To mám taky od šrámka. Budu mít kód stejně jako každý měsíc na e-shopu revolutionhair.cz, že můžete využít kód Nicole na značky Šrámek, Alpha Parf, Vitalitis, Sorted a další. Tohle to Sorted je úplně lehonký. Je v tom zároveň už i SPF a UV ochrana. Takže úplně parádička. A ono se to přizpůsobí tónu vaší pleti a zabarví se to podle právě toho, jakou máte pleť. Takže mi to vyhovuje a na dovolených nenosím nic jiného, protože to neudělá žádnou masku. Je to takový přirozený a tak. Dneska tady máme Valentine's Day. My to neprožíváme, nejvíc teda Luďa. Ale jinak to tady prožívají až nadprůměrně, no je to Amerika. A je to jejich svátek, takže všude v obchodě jsou celé uličky plné regálů se srdíčkama a přáníčkama a kytičkama a bombonierama. Všechno je červený nebo růžový, mají tady vyloženě valentýnské kolekce, celé růžové a červené se srdíčkama. Takže tady to jedou ve velkým. A Luďa usoudil, že úplně jak nejlíp můžeme oslavit Valentína je na výšlapu. Takže nám na dnešek naplánoval krátký výšlap na Diamond Head, čímž je město Honolulu docela proslulý. Myslím si, že každý, kdo byl na Oahu, tak určitě byl na Diamond Head. Takže vás vezmeme s sebou a Happy Valentine's Day teda. Tak a teď po jedné noci v autě, po jedné noci ve stanu, máme ode dneška na 2 noci ubytování, takže ani nejde popsat, jak se těším na to, až si normálně umyju hlavu. A nebudu si ji muset mít na pláži pod veřejnou sprchou, to bude super. Tak my balíme a jedeme. Tak na Diamond Head máme rezervaci až za hodinu, tak jsme si tady našli v okolí kavárničku, jmenuje se to Koa Pancake House, tak uvidíme. Zatím Black Coffee with Milk za 1,95, tedy Orange Juice za 3. Tohle je ta malá porce. Tady málo dělá breakfast burrito se šunkou s cheddarem a smíchanýma vejcema. Jedeme do sopky. Tak, my jsme právě dorazili na Diamond Head, což je taková vyhlídka, odkud máte výhled na celé město Honolulu. Tak, jenom pár informací. Tady vstup na tuhle vyhlídku stojí $5, ale musíte si to zabukovat předem. Zabukujete si to předem na webových stránkách, já vám semka někam napíšu, a zaplatíte $5 na osobu kartou a potom vám přijde takové okno, kdy vy se můžete přijet a zaparkovat. Pro nás to bylo, že můžeme zaparkovat od 12 do 12:30. Je to proto, že to parkoviště tady je poměrně malý, nepojíme tolik aut, a tak, aby se prostě semka každý vešel. A potom, co zaparkujete, tak máte, myslím, časový limit 1,5 hodiny nebo 2, abyste si to vyšli nahoru, nafotili se, došli dolů a vyjeli, aby se
abyste zase uvolnili místo pro další návštěvníky. A tohle se mi přesně na Havaji líbí. Prostě všude, na každé pláži, u každé vyhlídky. V 95% máte vždycky nějaký restroom, nějaké sociální zařízení, převlíkárny a taky pítka s pitnou vodou, kde si můžete doplnit láhev. Což si myslím, že je úplně perfektní. Tak na co jste přišli, holky? Že to bude do kopce. Jo, a půjdeme tunelem. My půjdeme tunelem? To hustý. Tak a tady začínají první schody. Přibližně po kilometru. Celkem je to dlouhý, okolo 2 kilometrů. 2 tam a 2 dolů. Teďko jsme v půlce stoupání nahoru. A převýšení je něco okolo 200 metrů. Ale jde se pohodlně, zvládají to i starší lidi, zvládají to i děti. Tak a ze schodu se jde rovnou do tunelu. Tak a my jsme tady v Tempíčku za 20 minut. A je to teda 1,3 kilometru, takže žádný 2 kilometry, nemusíte se bát. A ty výhledy, to stojí. Honolulu! Tamhle vzadu Waikiki Beach. Tak a na druhé straně od Honolulu je takovýhle kráter. My už jsme dole. A i s tím, že jsme šli nahoru, tam jsme se fotili a kochali jsme se výhledama, tak jste za hodinu zpátky, když trošku, nebo když dolů jsme šli celkem jako tak poklidně, takže ani nemusíte nasazovat žádný extra tempo, spíš jako když se nikde nebudete courat, tak to za hodinku máte i s focením a i s kocháním nad výhledama hotový. Tak tady jsme zaparkovali a jdeme se podívat na China Walls. Druhá pračka, chcete si někdo vyprát? Jedeme se ubytovat. Tak dojeli jsme k našim apartmánu, jmenuje se to Aloha Suites Waikiki. A musíme teda nějak pořešit parkování. No teď tady vytaháme věci a pak to pojedeme někam zaparkovat a snad to nebude stát $40 na den. Tak bohužel jsme chytli 4. patro bez výtahu, takže jdeme si dát další workout. Hello! To je všechno? Ne. Ještě pozor, to mě jo, aha, to je velký docela. Tak, balkónek, posazení, mikrovlnka, tady bude asi kuchyňka. Super. Tak, jdeme dál. Co máme tady? O, nějaká šatna. Koupelna. Taková v pohodě. Tady sprcha. A tady ložnice. To jo, hezký docela. A tady bude ještě taky vles na balkónek. Čau. Už jsem dost.
Hezky. Tak a my jsme našli parking, kousínek od toho ubytování. Je tady nějaká zoo a dá se tady parkovat, myslím, za $1,50 na hodinu, ale maximum jsou 4 hodiny. My ještě dneska někam pojedeme, takže zatím to necháváme tady a potom uvidíme, prostě to odvezeme někam dál a budeme chodit pěšky. Hlavně, že kufry jsme si vyhodili u toho ubytování a nemusíme to tahat odsaď. A máme nějaké tipy, kde se dá parkovat. Ono se dá teda parkovat všude, i tady jako na ulicích, ale my nechceme dávat za parking $40 na den, na těch 24 hodin, takže ještě budeme hledat nějaké alternativy, jak by to šlo udělat třeba levněji a dám vám vědět. Jinak to ubytko mega se mi líbí a ještě teda doufám, že nenarazíme na nějaký, že by tam bylo něco špatně, protože moc ráda bych vám ho za ty 2 dny doporučila, protože za ty prachy ono to vyjde na 630 korun na osobu na noc, mi to přijde úplně, že parádní a vlastně my vylezeme z těch apartmánů a jsme za 2 minuty na Waikiki Beach, takže fakt mi to přijde super. No a Luďa šel platit tamhle parking a já vám teda zatím ještě řeknu nějaký naše plány dnešní, protože na to mám čas. My jsme teda dneska dali ten Diamond Head, viděli jsme ty China Walls, takže nějakou takovou kulturní přírodní vložku už máme za sebou a zítra nás čeká, Luďa nám naplánoval nějaký trek, který má snad 15 nebo 17 kilometrů, takže dneska už se asi nebudeme pouštět do nějakých velkých věcí. Co pak? Co se stalo? Nejde to. Nejde to zaplatit? Jak to? Nevím. Tak, vyřešeno, koupeno, zvládli jsme to. Byly tam nějaký problémy s kartou, ale už dobrý. Jo, no tak my jsme vylezli před hotel a už jsme na Waikiki Beach. Jdeme obhlídnout tady okolí. Waikiki Beach is the new Chorvatsko. Tady je takový brouzdaliště bez vln udělaný. Tamhle se sportuje. Dala? All mix, bílé. Takže všechny ryby. Tomu ještě taky všechny. Ještě tomu edamame. A cena za malý je kolik? 7. A za velký? Tak to je dobrý. Já mám za 18,50. Jo, tak dobrou chuť. Kousek od toho Poke Bystra je takovýhle food truck a já si jdu dát nějaký asi vepřový s rýží, dáme to Spicy pork. Tak jsme koukli na hodnocení a moc se nám to nezdalo, tak jsme popošli o kousek vedle do tadyhle z toho food trucku a ty mají burgery, takže jsem si dala dáme ten barbecue bacon burger a mají skvělý hodnocení, takže se moc těším. To vypadá skvěle, ale zapomněla jsem říct bez rajčata, nenávidím rajčata. Tak ten burger byl naprosto skvělý, dávám 9,9 z 10, protože si nechávám ještě rezervu, kdybych ochutnala nějaký lepší, ale semka si zajděte, to je naprosto geniální. Tady přímo na Waikiki Beach mají spoustu už hotových takových snacků, takže přemýšlíme, co si máme zítra na výšlap. Tady to stojí $13 celý, ale mají tady různý těstovinový, tady i ovoce, ale to si můžeme nakrájet doma, bude to levnější a spoustu sendvičů. Tak a my jedeme nakupovat. Buďte šťastný. Ano, velice. Musí být. Jedeme z obchodu a začíná struggle s parkováním. Tady taky ne.
Tady jsme našli volné místa a tady ty automaty, s kterými už máme zkušenost a většinou se u nich platilo $1 na hodinu, což my bychom dali do rána. Ale když to rozsvítíme, tak se nám ukazuje, že free parking a že nepřijímají žádnou platební metodu. Takže zkusíme to tady nechat, když je to free parking. Vyfotili jsme si to přímo jako na Waikiki, kousek pěšky od našeho ubytování a budeme doufat, že to auto tady ráno bude a že žádnou pokutu nedostaneme. Jdeme snídat, máme proteinové jogurty, proteinovou granolu, zbytek, co nám zbyl a hroznové víno a máme pomerančový juice, 1,5 litru, stál asi $5, takže já se musím vychutnat za ty prachy. Výhled moc nemáme, spíš takhle jako na další apartmány, ale nevadí a jdeme se chystat na ten trail. Tak je něco po 8 ráno a my vyrážíme. Tak, outfit check. Kabelku nechávám v autě, samozřejmě to nepatří na trail. Tak, velitelský čas je 9:30 a my vyrážíme. Tady to je vidět. Profil stoupání. Tak jo. Tak, máme za sebou 1,5 kilometru. Luďa už začíná motivační řeči a prý nám za odměnu umyje boty a pozve nás na koblihu. Počkej, jsem neřekl, že pozvu. Aha, jenom, že pojedeme. Tak nás tam teda doveze, dobře, doveze nás, ale boty mi umyješ. Jo. Jo. Protože ty budou zase zabahněný. Oni jsou tak krásně žlutý, ale chvilku už určitě nebudou. Jinak zatím se jde krásně, no. První 4 kilometry to bude dobrý, pak začne prudké stoupání. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not. Takže máme 4,5 kilometru, šli jsme to 58 minut, máme úplně super vražený tempo. Dáváme si pauzu na pití a na nějakou sváču rychlou a jdeme tam někam nahoru, no. A pijte vodu, doporučuje se mít sebou 2 až 2,5 litru na osobu. Jdeme špatně, měli jsme odbočit. Je to i hodinku kozou právě. Tak jo, tak se vracíme. Káblíková obhájila, tam se medaili. Super, šikulka. Ale tudyva, musíme. Kolem cedulí. Tak, tady jsme takhle vylezli, jdeme. Tak, tady jedna cesta, ne? Tady správně. Let's go, za mnou. Tak, já jsem to 2krát málem otočila. Jsem si už ukápala slzička, že na to kašlu prostě. Je to šílený přemlouvání hlavy. Mám pocit, že už nemůžu. Že mi odcházejí nohy. Dala jsem si kolu, dala jsem si ovoce a zkouším jít dál. Je to ještě 1,7 kilometru. Převýšení 400 metrů. Tak uvidím. Je to brutální. No,
Mám černou prdel. No to teď neřeš. Ale to je jedno, to budeš mít ještě. Když takhle, hele, prostě. Já scházím hory vždycky. Tak, jsme zpátky u auta. Máme to za sebou. Já vám o tom něco povykládám. Nedali jsme to. Strci hory. Řidička má napřed. Tak asi jste viděli, že jsem nepřidala žádné video přímo o těch schodů, protože jsme tam nedošli. Já jsem teda celou dobu opravdu bojovala s hlavou, protože třeba s porovnáním s tím trailem na ostrově Kauai, s tím Kalu trail, tak já jsem z toho měla ohromnou radost a hrozně mě to bavilo. Prostě jsem to dělala pro radost a teďkon mě to od začátku tak nebavilo a dělala jsem to s takovým nechutenstvím. Pták zase. A pak mi vlastně došlo, že jako pro koho to dělám, jo? A došlo mi, že to dělám možná jako proto, abych se tam vyfotila a sebrala nějaké lajky na Instagramu. A dělám to proto, abych mohla říct, že jsem šla nejznámější trail na světě a byla zajímavá. A dělám to proto, abych nesklamala Luďu. Luďa je velký sportovec, má dobrou fyzičku, má dobrou kondici, leze po horách, běžel Beskidskou 7 a tak jako jeho holka jsem se asi chtěla nějakým způsobem, nevím, ukázat. Já jsem se pak teda zapřela, řekla jsem, že půjdu, šli jsme dál. A 1,3 km před koncem, kde už to bylo, fakt to byl masakr, jsme potkali Češku se Slovákem, který už scházeli dolů. Ta paní to nedokončila, ten pán ano. A říkali, že tam to je masakr, že jako máme obyčejné tenisky, že co tam jako budeme dělat, že to je že to je o hubu, je to hodně kluský, je tam hodně bahna. A že je tam hlavně brutální mlha, kterou už jsme viděli i my i v těch nižších výškách. A že vlastně viděl na 2 metry. A už to asi pro mě byla úplně poslední kapka, protože je hrozně demotivující, když tady my na Oahu jsme si nechali jenom 4 dny a věnujeme tady půl dne tomuhle trailu, šli jsme to. I když jsme to nedošli až na vrchol, tak stejně jsme to šli skoro 6 hodin a pak prostě nevidět ani žádné výhledy, nic, tak je to takový zklamání. Té části, kdy už jsem to fakt chtěla, já jsem to chtěla asi 3krát otočit, vždycky jsem pokračovala, chvilku jsem si sedla, dala jsem si kouču, dala jsem si banán a říkala jsem si, že to prostě dám, že to nevzdám, že to je prostě fakt jenom v hlavě, protože furt jsem si říkala, že když si člověk říká, že nemůže, tak ještě 100krát může a furt jsem tady na to myslela a chtěla jsem to dokončit. A pak jsem prostě šla, natáhla jsem se o ten nějaký kmen, kořen a škrábla jsem si nohou, celá jsem se vyválila v bahně a musím říct, že to pro mě bylo fakt hodně náročný, i jako nohy mi odcházely, ale hlavně to teda bylo v té hlavě. A pak když už jsem neviděla ani žádnou jako motivaci, a nebo spíš neviděla jsem tu správnou motivaci, jak jsem říkala, tak jsem člověk to asi má dělat pro sebe, že mu to dělá radost a takhle, což já jsem vůbec necítila. No a Luďa samozřejmě věci nevzdává, takže si, jak jsme byli už jenom 1,3 km od cíle, ale ten cíl byl sice blízko, ale hodně daleko, protože tam bylo hodně strmých stoupání, slaňování, muselo se tam někde šplhat mezi skálama a takhle. Tak to chtěl dokončit, ale zároveň mě nechtěl nechat jít zpátky samotnou, protože ta cesta dolů byla taky záživná. A já jsem několikrát měla na mále, že fakt to klouzalo, myslela jsem, že se vysekám. Takže se obětoval a šel se mnou. Já jenom doufám, že to ode mě není moc sobecký, že jsem ho to nenechala dokončit. Já jsem byla ráda, že šel se mnou. A už to bere sportovně. A říkal, že se jednou vrátí a že si to vyšlápne jindy, no. Takže tak, mrzí mě to, že jsem to prostě nedokončila, no. A ještě teda závěrem, jestli někdy zapomenu na to dnešní utrpení při tom stoupání nahoru, tak a půjdu tam znova, někdy, nedej bože, tak určitě lépe vybavená, protože tam chodili lidi a měli na botách řetězy, aby jim to prostě neklouzalo, protože fakt je to brutální, nevím, jestli to z těch záběrů je tak vidět, ale některé úseky byly šílený. Takže bych si určitě vzala lepší vybavení. Vzala bych si rukavice, protože velkou část té trasy lezete po 4. A nevím, asi bych si sebou vzala líp nastavenou hlavu. To každopádně, tím asi začnu.
A budu ráda, pokud už jste tam někdo byl, si mi napíšete, jak to šlo vám, jak jste to zvládli. Třeba někdy příště. Tak loučíme se s naším apartmánem. Tak co, zlatí? My jsme tady, myslím, že si dostaneme sem. Jak přední utíkají. Pozor, tak. Ježiš, já mám strach. Má se ulovit rybu. Fakt? No. To je krvelačná točička. Před tebe takhle chrání, prostě. Jsme se tady stavili na pláži. Je to Lamakai Beach? Lamakai Beach. Dneska krásný jemný písek tady je. Docela jsme pokoupili, ukážu vám to na konci videa a my teď pelášíme na ohňostroj, který je na Waikiki Beach v 19 hodin. Living life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. Tady takhle u té laguny se to sleduje. Do mapy si zadejte Hilton Lagoon a každý pátek okolo 7:45 je tady veřejný ohňostroj, takže čekáme. Tak, my už jsme na letišti a to je tak, když nakupuješ, ale nemáš to kam dávat. Takže jsem si musela přikoupit kufr. Tady Hans ten, chtěla jsem co nejlevnější, že jsem si vzala dětský, takovýhle s alpakama. Stál $28, takže nějakých 630 korun a pobalíme se, jdeme na check-in a za 3 hodiny letíme směr Seattle. Ahoj, tak já už vás zdravím z Prahy. My jsme teda letěli do Seattleu, kde jsme měli asi 10 hodin layover a jeli jsme teda do města, protože tam jede přímý vlak z letiště do centra Seattleu a šli jsme si teda projít město, ale nic jsem nenatáčela. Vůbec to nestálo, není to moc hezké město.
Tak, teď teda, koho nezajímá, co jsem v Americe nakoupila a za kolik, tak tohle video klidně může zavřít. Ale teda předtím bych poprosila, jestli třeba můžete dát odběr nebo like, pokud se vám video líbilo. Zároveň tohle už je 4. video, které o Havaji točím. Předcházely tomu videa z ostrova Kauai, z Big Islandu a vlog z letu vrtulníkem nad havajskými ostrovy, takže budu moc ráda, když na ně mrknete. A pokud by vás Havaj zajímala nějak víc dopodrobna, tak určitě mrkněte na můj Instagram. Mám tam výběr stories z každého ostrova. Tam najdete úplně všechny podrobnosti, které by vás mohly zajímat. Myslím, že kdo v Americe byl, tak ví, že se tam dá nakoupit spousta značkových věcí o mnoho levněji než tady u nás. Amerika je tím proslulá, prostě jsou tam outlety a ty věci se dají koupit za polovinu ceny než u nás. Někdy i o více jak polovinu a nebylo tomu jinak ani na Havaji, i když to není kontinentální Amerika, ale outlety tam byly úplně stejné. A my jsme teda nejvíce nakupovali v obchodu Ross, Dress for Less a v Marshalls. Tak teď se na to teda společně podíváme. Tak, jako úplně první věc, tady mám tyhle Tommy Hilfiger tenisky. Jsou jenom takové jakože obyč bílý, myslím, že není nic extra, ale já jsem přesně takovýhle obyčejný bílý tenisky chtěla, protože zkrátka se hodí skoro ke všemu a říkala jsem si, že vemu jak k džínům, tak k nějakým sportovnějším šatům, takže to byla jasná volba. Teda jasná volba to bylo hned potom, co jsem se koukla na cenu, protože ty tenisky stály $28. Což si tady k tomu zapnu převodník, ať to víme přesně, kolik jsem tam utratila. $28 je 645 korun. Já musím říct, že jsem tam vůbec nenakupovala jako zběsila, že bych brala úplně všechno jenom protože to je levný. Úplně všechno jsem si vyzkoušela. Další věc, co tu mám, jsou ponožky. Ty jsem koupila taky v Rossovi. Je to takhle, kolik jich tam je? Jsou tam 2 páry šedivých, 2 páry bílých, 2 páry růžových a cena byla $10. A $1 máme za 23, takže stály 230 korun. Měli tam spoustu regálů s doplňkama, ať už to byly šperky, bižutérie nebo tak. A já jsem si chtěla koupit ještě nějaké brýle. Jenže mám problém, já mám pocit, že mám, nebo asi to není jenom pocit, mám prostě podle mě velkou hlavu a velký obličej. A spousta brýlí je na mě prostě malých. Takže já jako sehnat sluneční brýle, které by mi slušely, je pro mě docela nadlidský úkol. A najednou jsem tam zahlídla tadyhle ty. A jenom tak jsem si je nasadila, že si to teda zkusím, já vám pak ukážu i na mě. A oni podle mě mega sedí, takže jsem je hned vzala. A až v autě jsem zjistila, že to jsou Hilfiger, ale stály $12, což je teda nějakých 270 korun, takže za mě dobrý, to bych v Česku určitě nekoupila. Ukážu vám je teda na mě, doufám, že mě nezhejtíte. Jakože ty bych řekla, že mi docela sedí. Fakt mi jako většina brýlí nesedí, jsou na mě buď malý, anebo moc hranatý, prostě k mému obličeji podle mě jde jenom takovejhle tvar prostě typu Ray-Ban bych řekla. Tak, jdeme dál. Pak jsem si koupila takovéhle tričko Calvin Klein s límečkem za $15, což je 340 korun, tak jsem z toho měla jako ohromnou radost. A teď koukám, že mám velikost XS, ale podle mě jednak je jako trošičku větší a jednak já to mám docela ráda jako obepatější, že mi přijde, že to pak dělá hezčí tvary, než být v něčem volným a takhle. Takže jsem si vzala XS, ač samozřejmě obvykle velikost XS určitě nemám. Takže tohle je takovej kousek, který já doufám, že budu mít odvahu nosit, protože taky často přemýšlím nad tím, co si myslí ostatní a i když se mi jako třeba nějaký věci líbí, tak nakonec se těsně před odchodem z domu převleču, protože se bojím, co by na mě lidi řekli. Ale je to takovýhle overall. On je dlouhý, jo? Až dolů, já vám ho ukážu na sobě. Tady vlastně má takové zlaté knoflíky a tady v pase vlastně má gumu, takže je mi to pohodlný, nic mě vůbec nikde neškrtí. No a tento overall je taky z toho obchodu Ross a stál $17,90, takže $18, takže stál 1410 korun.
Tak a jedeme dál. Jako další věci, tu mám pár věcí na cvičení. První z nich je tohle tričko Under Armour. Je z takového toho klasického funkčního materiálu, takový to rychloschnoucí. Má vlastně takový potisk, nevím, jestli to je vidět, že tam je ještě ten jakoby nápis a pak tady má takhle jednoduché logo. A já si Under Armour věci ráda kupuju na Zalando Lounge, ale ovšem tričko za $12 bych tam určitě nesehnala. $12, 276 korun. Nekončíme, mám tady tyhle legíny. Nejvíce mi líbí, že oni jsou vlastně zezadu takhle vykrojení, takže ono to dělá moc hezký zadek. A já už tady od té značky, když jsem byla před 2 rokama v New Yorku, mám jedny legíny, mám je doteď, jsou kvalitní, tak jsem si je koupila znova od té značky a stály $9. 207 korun. Tak a s věcmi na cvičení stále ještě nekončíme. Mně se totiž hrozně líbí, když holky ve fitku, já je obdivuju a koukám i na jejich outfity, nosí trička s dlouhým rukávem na to cvičení. Tohle je takový kroplý, hodně jakože pružný, takhle s dlouhým teda rukávem. A to jsem si zkoušela a přišlo mi, že úplně super. Stálo taky $8, takže 200. Tak, pak tu mám ještě jednu věc na cvičení a z té jsem absolutně nadšená. To je asi kousek, který se mi, nelíbí se mi nejvíc ze všech, mám tu lepší věci, ale mega se mi líbí a mám pocit, že mi to v tom sluší. Jsou to takovéhle květované legíny s vyšším pasem, což já mám ráda, protože mi to prostě to bříško stáhne. A jsou tak, jako bych řekla, ty 7-8, že nejsou až úplně ke kotníkům, ale nad kotníky. Tak a ještě jedna věc na cvičení. A to je takový odvážný, bych řekla. Lidé se mi smějí, že to jsou prej kalhotky a že se v tom necvičí, jo. Jsou to tyhle šortky od Nike. A já si teda osobně myslím, že v tomhle se přece normálně cvičí, když tak mi to napište do komentářů, ať neudělám nějaké fauxpas. Mám velikost L. A já jsem si je teda zkoušela v kabince a sedí mi dobře, ale určitě, co si budem, nemám postavu na to, abych to tady ukazovala, taky se stydím, takže tyhle vám s dovolením na sobě neukážu, zatím je ani nehodlám nosit nikam do fitka, ale jednou třeba, když vydržím a opravdu budu furt chodit cvičit, tak si je třeba na sebe jednou vezmu, budu v to doufat a stály $13, takže do 300. Mám ještě jednu Nikeovou věc, ale to je Ludi. To jsou takovéhle podvlíkačky, jakoby třeba na běhání, že si na to veme ještě jedny šortky. Tak pak jsem si koupila takovouhle mikinu, taky Under Armour. Není to úplně můj styl, ale když jsem si ji oblekla, tak mi přišlo, že mi sedí docela hezky. Je to takovej, taky jak kdyby takový ten funkční materiál, takový splývavý. Stála teda $18, což jsou 400. Tady mám šaty, končíme asi se sportovním oblečením. Takovéhle. Mně přijdou jak takový bílý, jako hrozně moc se mi líbí. Myslím, že jsou takový jako dívčí a že bych v nich mohla být taková jako trošku roztomilá. Jsou teda docela dost krátký, jo. Myslím si, že to bude takový na nošení k moři, do Thajska si je třeba vezmu. A stály $17, 390 korun. Pomalu se chýlíme ke konci. Tak, tohle je kousek, který jsem si totálně vysnila a přála jsem si ho hrozně dlouho. Košile Polo Ralph Lauren. Hrozně moc dlouho jsem si ji přála, ale v Česku, když ji prostě jdu schánět, tak stojí 3000. Pak jsem si ji chtěla koupit na Vintedu, ale já jsem nevěděla, jakou mám zvolit velikost. A ještě, že jsem si zatím žádnou na Vintedu nekoupila, protože až v kabince jsem zjistila, že mi sedí velikost S, což bych vlastně do sebe nikdy vůbec neřekla. Kdybych si ji objednávala z internetu, tak si objednám ML možná. A nejdříve jsem došla k pokladně a měla stát 50. A pak mi řekli, že na to je ještě extra minus $10 a když dám e-mail a zaregistruju se u nich, tak dostanu dalších 10% dolů. Takže myslím, že ve finále stála 1100 nebo 1200 korun, z čehož jsem absolutně nadšená.
A vlastně ještě jsem chtěla říct, že takhle to funguje skoro ve všech těch obchodech a outletech, že když se zaregistrujete, oni vám to většinou nabídnou, ale občas na to zapomenou, anebo si myslí, že byste o to asi neměli zájem jako turisti, takže třeba u toho Ralpha Laurena já jsem se musela zeptat, že jestli nedostanu ještě nějaký discount, když jim dám e-mail, a oni, že jo, no tak jsem to hned dala. A dostala jsem dalších 10% dolů, takže na to myslete a když tak se zaregistrujte. Já na to mám speciální e-mail, který nepoužívám, takže je mi úplně jedno, že mi tam chodí 20 mailů denně ze všech 4 z těch outletů. Nedávejte tam nějaký svůj pracovní nebo tak, protože pak jsou s těma nabídkama opravdu otravný. Tak a jako další kousek, tady mám tady tu mikinu a z té jsem absolutně nadšená, protože já jsem milovník růžový, já jsem totální růžomil a úplně původně stála $90, ale byla na stojanu, kde bylo $40 dolů, takže to už jsme na ceně $50 a opět tady zase platí, že když se zaregistrujete e-mailem, tak dostanete další slevu. Takže jsme za zaregistrování e-mailem dostali dalších 15% dolů, takže mě stále asi 1000 nebo 1100, teď to rychle nespočítám, ale vím, že to bylo hrozně málo oproti tomu, kolik bych za ní dala třeba na About You. Tak, jako další věc, tady mám druhý a poslední boty, které jsem si v Americe koupila. A jsou to tadyhle ty žabky Karl Lagerfeld. A není to úplně kousek, který bych nutně musela mít, ale když jsem viděla cenu $9, tak jsem si je koupila. Takže takhle jen takový klasický černobílý. Až je budu mít obutý, tak nebude vidět ten vzor, takže budou vlastně jenom bílý a to mi vyhovuje, budu to dobře ladit a vynosím je určitě na dovče. Přecházíme pozvolně ke kabelkám. Tadyhle mám první, takový jenom psaníčko do ruky. A to teďkon zpětně si říkám, že nebylo zas tak levný. To stálo $27, myslím. Což je nějakých 620 korun, což mi zas tak levný nepřijde. To si myslím, že bych v nějaký velký akci koupila i v Česku. Tak ještě jsem našla jednu sportovní věc a to jsou tyhle ty kraťasy Under Armour. Protože ty jsou teda z úplně úžasného materiálu a vidím, že aha, nemají cedulku, ale vím, že stály $12,90, což je nějakých těch 270–280 korun a jsou mi pohodlný, nevím, jestli budou úplně jakože vyloženě na sport, že bych v nich běhala, to asi ne, to si myslím, že zvolím nějaký lepší, ale na nějaký výšlapy nebo procházky budou dobrý na léto. Tak, pak tady mám šaty, takhle, ukážu vám je asi spíš na sobě. Mohli jste je na mě vidět, měla jsem je, hned v Americe jsem je oblekla, jsem trošku prase, nebyly vypraný, ale už jsem prostě neměla čisté oblečení poslední den, takže jsem si je vzala na sebe. Stály $16, v pase jsou na zavazování, takže já jsem ráda, že mi to podtrhne pas a nevypadám v nich jak ve stanu a myslím si, že je hodně vynosím i v Česku. Tak a poslední věc, s který mám mega radost, protože jsem si ji přála hrozně dlouho a už jsem si ji dokonce i jednou ze Zalanda objednala. Ale tam stála asi 3600 korun a když mi přišla domů, tak jsem si vlastně říkala, že takovou kabelku za 4000 nepotřebuju. Ale já ji teda s váma rozbalím. Ale když jsem ji našla v Americe, v Michael Kors outletu za 1800 nebo za 1700, myslím, tak to už tolik nebolelo a vzhledem k tomu, že jsem si ji fakt přála asi 2 roky a věřím, že ji vynosím, tak jsem si ji koupila. Jediný, kdo s tím bude mít problém, bude Luďa, protože mi říká, že je kolotočářská a že vypadá fake. Ale komu na tom záleží, na tom já ji vynosím a mně se moc líbí. Tak a já se s vámi tímto loučím. Chystám poměrně obsáhlé video o tom, nakolik nás Havaj vyšla, takže pokud máte jakékoliv otázky, tak mi je určitě napište do komentáře. A pokud byste třeba chtěli jet na Havaj po našem vzoru, v našich stopách, tak úplně detailně rozepsaný itinerář den po dni bude už brzy na mém Hero Hero. Stejně tak si tam ode mě můžete nechat naplánovat dovolenou na míru a také tam najdete každý měsíc více jak 100 tipů na akční letenky. Třeba tyto na Havaj jsem tam dávala úplně jako první hned v 6 ráno a několik mých odběratelů je taky chytlo, takže budu moc ráda za odběr. Tak a my se vidíme u dalšího videa a zatím čau.